10, jo? Jo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! 500. Retarder zleva třikrát. Retarder zleva třikrát, 150. Bacha. 150, pravá 4, 40, retarder zleva třikrát. Retarder zleva třikrát. 150, horizont vpravo. 120, horizont středem, 120. Levá 4 minus, neřeš, pozor, váže levá 4 minus delší. Váže levá 4 minus delší. Váže pravá 3 minus. 3 minus, 80, brzda včas, horizont, váže pravá 9. Hned horizont, váže levá 2, 4 plus přes horizont, 120. Levá 2 přes horizont skočí, 180. Brzda včas, pravá 6 přes horizont, svině. Brzda včas přes horizont, svině. Váže levá 3, 2. Váže levá 4 plus, do pravé 3 minus přes horizont hodí. Opatrně, Vendo. Ano. 80, levá 3 minus, neřeš, hned horizont 80, levá 3, do pravé 4 minus, pozor, hned levá 2. Do pravé 4 minus, pozor, hned levá 2. Hoď. Do pravé 3 hodí. Hoď. 80, pravá 2 minus, váže levá 2, 200, pravá 4 kat, pozor, 100, pravá 4 kat, pozor. Pozor, pozor. 100. Levá, brzda levá 3. Probrzdí sklo. Pojď, Lukina. Váže pravá 5, 20. Pojď, levá 5, levá 5 minus delší, 50. Pravá 3 delší, 70. Levá 3 minus, levá 3 minus sklo. Ano. Levá 3 minus sklo, 50. Pravá 2, 50. Brzda sklo, pravá 4. Váže pravá 7 plus plus, široká, mokrá. 60. Oj, oj, oj. Pozor, pozor. Dobrý, dobrý. Retarder, levá 7. Levá 7. Pravá 9, levá 7. 120 vlásenkou. Levá 2 minus přes horizont vlevo. Váže pravá 3 přes horizont. Váže horizont 70. Pravá 2 přes horizont, váže pravá 1 přes horizont 120. Horizont středem, váže levá 2 přes horizont. 100, horizont středem 120, retarder zleva 3krát. Retarder zleva 3krát. Váže levá 2, 3, 4, hned horizont do pravé 3. Levá 2, 3, 4, hned horizont do pravé 3, váže pravá 3 ven. Do pravé 4 minus přes horizont, pozor, pozor. 50, pravá 2 delší, váže pravá 2, 120, pravá 7 odboč úzká. Pravá 7 odboč úzká, do levé 9 přesně. Do levé 9 přesně. 150, retarder zleva 3krát. Retarder zleva 3krát. 50 cíl, 60 levá 3. Děkuju, já jsem dělal schválně pro lidi, víš, tam. Jo. Tu otočku, dobrý? Dobrá, parádní, parádní. Díky, díky. Teď už to bylo zase rychlejší, Vendovi. Rychlejší, ale klouzalo to, vej. Jo, jo, jo.